Jak aktivovat školní licenci? Nejprve je zapotřebí stáhnout si do vašeho mobilního telefonu či tabletu aplikaci Glitter. Pokud máte systém Android, otevřete Google Play, v případě iOS App Store. Zadejte Glitter a instalovat. Po stažení aplikace se zaregistrujte, zadejte váš e-mail a heslo. Heslo potvrďte a zaškrtněte souhlas s obchodními podmínkami a se zpracováním osobních údajů. Po registraci či přihlášení se vám automaticky otevře úvodní stránka aplikace. V pravém horním rohu klikněte na tmavě modré tlačítko Připojit do hry. Zvolte možnost QR kód a načtěte kód z vaší licence, kterou jste od nás obdrželi. Případně můžete kliknout na Zadat kód a vypsat znaky ručně. Jestliže máte licenci kompletní, tedy editorskou, pak vše, co pro své žáky vytvoříte vy a vaši kolegové, najdete pod logem vaší školy. V rámci editorské i uživatelské licence máte přístup k již připravenému didaktickému obsahu, únikovým hrám po celé České republice a k dalšímu obsahu. Přejeme vám mnoho nejen vzdělávacích úspěchů.